Takže čili, jmenuji se vás, vítám u dalšího videa z GTA 5 Online. Spíš bych chtěl tentokrát říkat po dlouhý době z GTA 5 Online, protože občas, jestli jste si všimli, jestli mě sledujete další dobu, tak občas si od toho GTA 5 Online dám pauzu, protože mě to občas přijde, že už je to pořád to stejný dokola. Nicméně dneska tady máme něco, co jsem ještě nenatáčel. Sice to není úplně nový, nicméně přidám ještě nový racey do těch Transformer raceů, který asi všichni víte, jak fungují, prostě se proměňujete do různých vozidel, což ten nápad tady byl už před neskutečně dlouhou dobou, ale teprve teďka se to přidalo vlastně jako oficiální mise do GTAčka. A teďka vlastně ještě nově, asi týden zpátky, teda nevím, kdy tohle to video vyjde, aby to nebylo už úplně mimo. Tak ještě teďka týden zpátky vyšel tenhle, možná ani ne týden, vyšel ještě vlastně nový balíček nějakých vlastně oficiálních map od Rockstaru, který jsou neskutečně krásně propracovaný, a teďka tohle je prasečina, když naletíte do toho transformu takhle nakřivo. OK. Jsme šestý, což jinak krásný je, sice je to nová hra, jasně, to takhle bývá vždycky to známe. Nicméně ta hra, tyhle ty vlastně mapy mají neskutečně krásný hodnocení, třeba ta mapa, myslím, nevím kolik měla, 70 asi. Tuhle jsem zrovna teda už hrál, takže to jako není pro mě úplně nic novýho. Ale líbí se mně, jak vlastně se vám strašně rychle napojí hráči, i když to není už úplně jakože nejnovější, tak i tak vlastně ty lidi to hrajou pořád a asi je to zábavný, jinak by to ty lidi nehráli, že? Pojďme se podívat za náma. Já si teďka nejsem jistý, jestli tady je ten slipstream, jestli tady ten ketchup, ale já si myslím, ketchup ne jako ketchup, ale prostě jakože doháníte lidi, že to zpomaluje lidi, kteří jsou vepředu, a ty, co jsou vzadu, vlastně jsou pak oproti ním nespravedlivě rychlejší, protože jinak by je nikdy nedojeli, jo. Prostě je to takový zvýhodňování jakože těch hráčů, co nejsou úplně v té hře dobrý, aby si to aspoň trošku užili, takže ideální vlastně pro nás. Každopádně jsme čtvrtý, což jsem teda, wow, jo, jsem se sebou docela spokojen teda, lidi, docela slušný výkon, nicméně i tak se to dá zlepšit, lidi. Koukám, že všichni tamhle ty další, všichni tři lidi jsou tady hnedka u sebe. Teď tady máme Brce, on není rozjetý, takže my ho tady snadno v té zatáčce můžeme rozjet, si myslím. OK, tohle to byl špatný manévr, já jsem myslel, že mi chce najet do mě, ale nechtěl. Teďka doufám, že do mě nechce jakože nějaký ten útok do mě dát, podniknout, ne, je za mnou. OK, to jsme zvládli. O ne, já jsem nechtěl nabourat, bože. To krásně jsme v tom naskilní, přece jenom já to zas tak nehraju, jo, lidi, to zase ne, zase tak, tady jsme špatně využili ten boost, hodit se k zemi, co nejrychleji, to by bylo úplně topka, jenže lidi většinou to takhle jakože úplně nad tím nepřemýšlejí, když používají tyhle ty boosty, přece jenom, jo, dává mi to boost, tak to použiju co nejrychleji, že jo, a jo. Takže občas třeba to nepoužít a použít to až později, je lepší, možná, že mi nerozumíte, o čem mluvím, ale já se vám to, pokud to je navíc, pokusím potom ukázat, jestli si na to vzpomenu. A neskutečný je to, že jsme druhý, možná třetí, možná první, může se to kdykoliv změnit. Takže si na to musíme dávat bacha, doufám, že to mě nebudou chtít vrazit, protože to by bylo nemilé. Ale krásný, jak jsme se vypracovali do té první trojky, když jsme z začátku se nám to nepovedlo. Wow, tyhle ty šílený závody, musím říct, že mi to už chybělo. Schválně napište do komentářů, jestli se třeba těšíte na další díl, jestli byste chtěli další díl ze šílených závodů. Protože dřív třeba jsme natáčeli, já nevím, každý tři dny jsme měli šílený závody a teďka, jak dlouho šílený závody nebyly, nevím, 2 měsíce. Jo, lidi, musím říct, že mi to už docela chybělo. Zatím se nám daří, takže jo, zatím mi to chybělo. Pokud se přestane dařit, tak mi to teda rozhodně nechybělo. To jak to byl nádherný dopad. Nádherný dopad. Podívejte se, jak my máme ten speed a jak oni ho prostě nemají, jo. Teďka se jen v té zatáčce bojím, že oni do mě budou chtít něco zkoušet, takže já radši se takhle budu držet spíš vzadu. Tohle auto je rychlý, Agera R, nebo ve hře, jak se to jmenuje, něco FX, Entity FX, nebo XF, to jsme nikdy nevěděli. XF, je to přesně tak, jak jsem neříkal. Nevýhoda tady z té káry, sice jsem to říkal milionkrát, je to, že ona je, bože, ne, že ona je strašně lehká, takže vlastně, nevím, jak tady ta elektrická, jestli je úplně jakože silný to auto na naražení, no tak moc silný asi není. Jak moc tvrdý to vlastně je, protože když tohle do tohohle vám narazí Zentorno, který teďka už zase tak nejsou ty nejběžnější auta, jakože tady je spoustu nových aut z updateů, že jo, to víme, ale vždycky, když do vás narazil Zentorno, jak jste odletěli, prostě jako takový ten papírek, jo, prostě co nikoho nezajímal, jo, takže byla to docela sranda s tím jezdit, nicméně i tak jsem to vždycky používal, protože to bylo prostě moje nejoblíbenější auto a koukám, že
v letu asi nejsem úplně profík, co kdybychom ho zkusili maličko narazit, přece nenecháme s náma takhle jakože si vytírat toho zadnici, jo, to prostě ne, tohle to se mi nelíbí, lidi. Až se dostaneme maličko blíž, tak bychom mohli zkusit třeba křídílko mu urazit nějak, jo, jenom tak jako zlehka, přece jenom zase nechcem být tak brutální k němu, že jo, ono to Daniel 251991, jo, by byl docela jakože chudák, no, takže jo, nechci zase tak drtit. Dobře, zkusíme se napustit schválně tady s tím, je vidět, že tyhle lidi to nedali úplně přesně, myslím si, že my jsme dopadli hodně krásně. No, samozřejmě, bože, jak můžeme být, oho, co? Úplně jsem si myslel, krásně jsme dopadli, jo, předjedeme všechny, pak se zasekneme o stěnu, jo, dobře, asi tohle to nevyšlo, takže jsme čtvrtý. Dobře, nenechme se ale zmílit, jo, lidi, pojďme schválně zkusit třeba nějaký ten, ono je nejde, co? Já jsem si myslel, že ho vyhodím, ale ono asi jedně ze strany to jde, nebo já vlastně nevím, co se stává tady ty, když tyhle ty dva borci, tyhle ty dvoje auta narazejí do sebe nějak. Jestli tady je na to něco vytvořený, možná, že úplně ne to vypadá. Wow, tak to bylo hodně brutální tohleto. Jsme mohli hodně rychle skončit. Bože, ne, ne, tak... Oh fuck! Lidi, co jsme to udělali? Co se to stalo? Proč tohle to... Oh ne! Jo. Mám takový pocit, že první místo to už nebude. Mám takový pocit, že možná budeme rádi za tohle to čtvrtý, když se ho Počkat. Kdo to je tady hnedka před náma? Co to tady vidím? Tak doufám, že ten borec ještě je ten... Jakože to není okolo za náma, chápete, to bych neměl úplně radost. Srovnej to. Tak jo, teďka jen si nejsem jistý, jak moc času ještě máme na toho dojet. Já si myslím, že moc ne, jakože teďka někdo dodělal. Aspoň se mě zdálo. Nevím. Uvidíme. Ale myslím si, že nemáme jako už úplně šance ho dojet, teda ten je hodně daleko. No tak, musíme to hecnout, lidi, pojďme na to. Pořádně tu zatáčku, pořádně. Musíme být pořádně takhle v náklonu, já pak nakláním teda hlavu taky jako... Oh. Jo. Tak, dobrý. Tak je úplně k zemi. Snad se nám ten manévr podaří. No, myslím, že to bylo docela rychlý. Ale bohužel mám takový pocit, že to asi stačit nebude, protože cílí někde už tady a... Čtvrtý místo, no, tak to jsme se tam moc nezlepšili, ale ze šestého místa je to pořád nějaký zlepšení, že? No a jelikož v minulém závodě se nám teda to Entity XF, teď jsem si to dokonce zapamatoval, moc neosvědčilo, tak jsem se rozhodl, že změníme na tohleto auto, který teda si nepamatuju, jak se jmenovalo. Každopádně, který je neskutečně rychlý a... Jo, který je neskutečně rychlý, teďka teda bohužel jsme zpomalený, oni mi dali pecku, prosím, nedávejte mi pecku, já nechci umřít, hele lidi, měl jsem vás rád, ale... Wow, tak tohle je pěkně nechutný, jak vás takhle předletějí v tom vzduchu. Jo, to je naprosto úplně v pohodě, fajn. A dokonce, když na to koukám, tak to auto vydrží, no, ok, úplně jsem to, jakože... Zkazil, dobrý, fajn. Nenarážíte do mě, bože! Tohle je fakt neskutečný masakr, jo, prostě 16 lidí na jedné mapce takovýhle. Ono se to pak malinko rozhází, jo, takhle z začátku je to teda peklo, to jako musím uznat. Jo, my musíme dopadnout tamhle, takže... Nevím, jak to... Oh, podívejte si, teďka máme chromovýho tady z toho, jak se to jmenuje. Já jsem to věděl jednu chvíli, jak se tohle z toho auto jmenuje, ale teď už jsem to zapomněl. No prostě tady to agentský auto chromový, jo, není to luxus, já mám pocit, že to možná ani ve hře normálně udělat nejde. Jo, wow, tak přesunuli jsme se do jiného prostředí, koukám, že první místo a nejen to. První místo a teďka, tady máme i dokonce lidi, golfový vozíky a koukám, že asi ne na moc dlouho. Jo, ono, to je docela rychlý, jako chromový vozík, golfový, to je docela jako luxus, no, chromovaný teda.
O bože, oni jak mě dojíždějí, ne? Já jak jsem první ten ketchup, nebo jak je, co je to aktivovaný. Tak podívejte se, jak mě dojíždějí, i když já nic nekazím, tak on je prostě rychlejší než já, když je teďka druhý, že jo. Takže to je jako, že maličko nespravedlivý, myslím si, že na tady to by si měl někdo stěžovat. Pojďte. Říkám, samozřejmě nejdůležitější je zareagovat co nejrychlejc, protože je to nejdůležitější. Bohužel teďka, kdybychom to měli, tak se střelíme strašně dopředu a dostaneme neskutečný boost, jo, takže to bohužel zase strašně zpomalená reakce, ale pohoda, pohoda. Teďka tady budeme muset v zatáčce maličko to zbrzdit, krásně nám to vyšlo, krásně. O, teď tady máme tyhle ty hypnotizační tunely. Já to si pamatuju, když byla ještě úplně nový, teď už to samozřejmě všichni známe, co to jaká novinka. He. O, motorka hlavou dolů, tak to ne. No. No, tak to byl buď to hodně špatný, nebo hodně dobrý manévr. Každopádně ta chromovaná motorka vypadá tak strašně krásně, lidi. No takhle z toho kopce jet na tom zadním kole, tak to je sebevražda, lidi, tak tohle to bych... No mám pocit, že jsem maličko rychlejší, brácho, nechci ti kecat. Vidíte, jak se předjíždíme, jo, prostě, když jsem druhej, tak hnedka jsme rychlejší, že jo. Tak jo, máme tady závod na lodích, jo, asi těch změn tady bude ještě hodně. Třetí týpek je mnohem rychlejší ještě než my dva dohromady, skvělý. Ale ta loď je teda taky chromovaná, chápu to správně? Vypadá to, že je asi chromová. Chromovaná. Jo, budeme mít chromovaný vlastně všechny vozidla. To se samozřejmě dalo čekat. Pojďme, možná, že se protlačíme někam. Možná, že taky ne. No tak změň se. Kámo, tak teďka ztrácíme neskutečně čas. Ježiš, tak to... To lidi, what the f... Takže se pozná špatný hráč, protože tohle... Co? Co? Co tam je, jo? Tak teďka budeme stoupat chvíli. Tohle to je strašně krásný, jak se ty lidi nahromadějí u sebe, jo? I když by ve skutečnosti nemuseli. Tak teďka jediný, co můžeme dělat, je se posouvat tady takhle dopředu malička. Yes, to docela vyšlo. Tohle to bylo docela rychlý. Tohle to tak jediný, co jsme mohli asi maličko ovlivnit. Jo, kdybych to neskazil předtím, bylo by to asi o maličko lepší. Máme někoho za sebou? Ne, nemáme. Jako helikoptéry mi nikdy nešly, jo, ale myslím si, že tohle to bylo extra špatný teda. Já bada. Pojďme. O, změna na auta, pozor lidi, tohle to je chvíle, kdy si musíme uvědomit to, že musíme maličko dolů. Jenom maličko, nebudem to přehánět. O, a jeď. On se změní. Včas jsme uhnuli, lidi. A máme to další kolo, když na to tak koukám. Fajn, teďka jsem před ním, takže on mě zase předjede, protože už jsme zase změnili pozice, ne? Zvláštní to je. Tady týpek se zaseknul na skokánku, tam by se jako zasekávat úplně neměl. Takhle se to nehraje, lidi. Hele, máme ještě 6 pozic, které musíme změnit. Se kterýma nejsem spokojený, ale koukám, že tohle to chromovaný auto na to asi stačit nebude, protože to, že máme ten chrom, nám sice speed rozhodně přidává, jo, o tom žádná lidi, ale myslím si, že to asi nebude stačit. O, pozor, teďka musíme schválně udělat pořádný manévr tady s tím, vypnem to a zkusíme se hodit malinko níž. Tak jo, vidíte, tak zkušený lidi to používají. Ačkoliv mám pocit, že teďka už teda jsme až příliš nízko možná, ne? Ne, musím říct, že tady nemám úplně odhad tady u toho. Oh, yeah. Je to tam, lidi, tak jako dali jsme to asi docela solidně, no, ale mohlo by být i lépe. Máme tady opět golfový vozíky, týpci se před náma ženou neskutečně, za náma se ženou neskutečně. Jo, musí, plnej plyn, lidi, jo, pořád jeden tak 20, no, tak co se dá dělat. A ještě tady máme kopeček, tak tohle to bude nářez, lidi. Jo, lidi, tady se každý vyseká. Každý, kdo nepřibrzdí, se tady vyseká. To jsme viděli už v minulém kole, že jo. Na to si musíme dávat pozor, lidi. OK, máme tady změnu. Mám pocit, že raketový auta, jakož týpek to přede mnou má, tak pojďme. Včas zareagovat. A hnedka, jak to bude končit, tak vám chci ukázat ten triček. Sakra. Jsem to podělal. Bože.
Tak a kdybychom použili Ečko, tak budeme nejrychlejší prostě ze všech, jo, ale já jsem na to zapomněl, no, nebo jako nezapomněl, já jsem na to myslel, ale použil jsem to moc pozdě už pak a pak už to bylo na nic. Dohaj, a tohle auto, nevím, říkám to asi už příliš často, ale tohle to vypadá ve chromový úplně neskutečně krásně. To teď se nám povedla i tady ta změna, jsme pátý lidi, zlepšujeme se. Sice v minulém závodě jsme byli čtvrtý a to jsme nebrali vlastně jako úspěch a teďka jsme pátý a bereme to jako úspěch. Počkat lidi, tohle to. Takhle by to být v životě nemělo lidi. Musíme se jedně zlepšovat, jinak by to nešlo. Tak jo. Nějaký ten speed si myslím, že jsme pobrali. Jejda, tak to mi je líto teda, to je mi fakt líto, že se ti tohle to stalo. Fajn. Tak jo, myslím si, že máme solidní šance je dojet, jakož je tady ten ketchup a je tady slipstream, jo, tak si myslím, že máme nějakou tu šanci, i když jsme ještě hodně daleko od nich. OK, máme tady helikoptéry, šance je nulová, tyjo lidi, teď to musíme už fakt zvládnout, předtím to byla jako škoda, nebyla to úplně naše vina, teď si na to dáme pozor, jo, teď si na to dáme pozor, musíme to malinko zvedat. OK, já si myslím, že dáváme, taháme lidi, taháme čas. Pojďme, a teďka musíme co nejvíc dopředu, jsou nad náma lidi. Ne, oni nejsou už ani nad náma. To je nereálný, jak je mám dojet? Dem. Ty checkpointy tady jsou docela jako solidně velký a... co? Jak nám mohli tady na tom tak ujet, tak to fakt nechápu teda lidi. Zatímco za náma... Zatímco za náma jsou borci docela blízko, když na to tak koukám. Tak před náma, jo, před náma není na co koukat, no úplně jako, že blízko u nás nikdo není, no tohle to je hodně špatný lidi, co s tím musíme nějak počkejte, change, skvělý, pojďme, malinko to sniž, pojď, bum, ne, žádnej bum, aha, no, když na to koukám, tak všichni už v tuhle tu chvíli dojeli, a já, když teďka dojedu, tak vlastně už mě stejně nikdo nemůže dojet, takže jo, tak koukám zase jednou po dlouhý době, tady máme borce, který nejspíš nemá sám žádný moc rychlý vozidlo, protože jsme si nemohli vybírat z našich custom vozidel a jelikož on žádný nemá, tak bychom mu všichni ujeli. Každopádně dal jsem tady nakonec vlastně tohohle videa, jsem zapnul tady ten halloweenský Transform Race, který si myslím, že je krásně udělaný. Ona myslím u toho hraje i nějaká helovínská hudba, mám takový pocit, ale jaký mám vyplou, tak to teďka není slyšet. Nicméně podívejte na ty efekty, to si myslím, že je hodně pěkně zpracovaný. Sice je to vlastně, dalo by se říct, že všechno je jenom filtr, když to tak přemýšlím. Doha, jak tenhle ten týpek tamhle vzadu. Já nevím, já ho nevidím ve skutečnosti, ale podívejte se na tu mapu. WTF, jak to, že je tak pomalej? Chápete to? Já to nechápu. Spíš by mě zajímalo, jak můžou být ty brci tak před náma, my asi letíme nějak. Nejsem se rogalem úplně zvyklej lítat. To mega, jak to tady úplně všude hoří, ne lidi, docela jako strašidelný, jsem úplně vyděšený, on úplně Halloween jako není v tuhle chvíli úplně aktuální, já si uvědomuji, že tohle téma je maličko mimo teďka. Ale myslím, že ten závod je zrovna pěkně zpracovaný a chtěl jsem vám ho ukázat. Přece jenom podívejte na tu vodu, jak se odráží v ní to zelený nebe. Tohle je hodně krásně udělaný, jako to, co se mi fakt líbí, tohleto. 2000 years later. Mě spíš zajímalo, když o tom tak přemýšlím teďka, jak je, všichni jsme tak nějak stejně rychlí, jo. Pak je ten borec vzadu, který nejspíš, oh shit, oh ne. Wow, tak tohle jsme hodně podělali. Tak jo, vůbec nevím. No, mohlo to dopadnout hůř? Já si myslím, že toto hůř dopadlo ten model. Dal jsem si tohleto auto, který nemám, jelikož jsem chtěl vyzkoušet, jak je moc dobrý. Ale mám takový pocit, že asi když vybouchlo jako rychle, tak asi moc dobrý není. Vidím to docela špatně s tím mimochodem, že bychom měli někoho dojet. Jo, tohleto... OK, tady se budeme se tady ještě asi chvíli točit, tak zatím bych dal asi reklamní přestávku, nevím. Jo dobrý, už to je v pohodě, už jsme se z toho vytočili nějak, nebo počkat, mám pocit, že, letadla, OK, nějaká ta změna, skvělý, srovnat se,
Ne, je to opět Rogalo. Mě by lidi zajímalo, jak ten borec se mohl dostat tak dopředu. Počkat, my jsme poslední. Co? Já jsem si myslel, že jsme poslední a my poslední nejsme. Tak to je docela zajímavý zjištění, fajn. Pojďme dál lidi. To podívejte na ten měsíc obrovský, ne? Jak je přímo nad tím kopcem. Fakt tohleto měli pěkně udělaný na ten Halloween, to je škoda, že jsem... Na ten Halloween by to bylo docela aktuální, samozřejmě Miniko to začne točit víceméně na Vánoce, jo. Úplně přesně přesný načasování sakratova není ta motorka raketová, já jsem si myslel, že... Wow, tak tady tady by mohl někdo skončit. Samozřejmě ten někdo můžeme být i my, takže to není úplně tak pozitivní. Ale musíme toho využít a je úplně nejlíp, jak to jenom dokážeme. Snad jako... O, počkat. Tady někdo jede na opačnou... Počkat, co? Běží? To jsem ho měl srazit, jo lidi. To mi připomíná, jo, ta... O, já už vím, já jsem tohleto hrál. Tady se vlastně na konci se změníte v toho medvěda takovýho, nebo... V toho bísta, já nevím, to bylo v jedný tý hře. V jedný hře bylo tohleto s tím beastem. Kde jste se vlastně v něj změnili a ono nějakým způsobem se na něm dá aktivovat nějaký ten boost, že běžíte rychle. A už je, tak to, co jsem si moc nepomohl. Nice, tak to jsme dali ho. Počkej, my jsme druhý? My jsme první? What the f? Tak tady na tom beastovi jsme se hodně napustili, já jakož jsem to už hrál, tak si malička pamatuju, jak se to ovládá. Ono to tady jako není úplně nic novýho, ale o můj bože, tak tohle to jsou nejlepší stanty, co jsem asi v poslední době nějak dával. Nice ty lidi, tak tohle to drtíme neskutečně, přeci jenom lidi, měli byste se sebou něco sakra dělat, musím lidi říct, že jsem sakra znechucen, protože... Oj. Tohle to nevypadá moc dobře. Pojďme dál. O, a koukám, že tady máme změnu na vozidlo. Fajn. Já nevím, teďka si nejsem úplně jistý, jestli když já také skáču, jestli to vůbec má nějaký smysl. Jo, určitě má. O bože, tak tady s tím jsem já ještě nejezdil, tady teďka z novýho updateu nějaký ten Batmobil. Ono to dřív bylo vlastně pomocí modu, jste si to tam mohli hodit a víceméně jste to měli úplně stejný a teď to tady máte mít přímo v GTAčku, tak jo, velká novinka. Pojďme malinko doleva, ale krásně se to ovládá, teda to musím říct, připadám si vážně jako Batman a půjdu tady, jak tady úplně zachraňuju svět, Gotham City, oh shit, tak asi bych úplně moc dobrý Batman nebyl. Počkat, stůj. O můj bože. No úplně takhle v každý zatáčce byste ten boost nejspíš používat neměli, jako to dělám já. Ono takhle úplně zdravý nejspíš není. Tak tady budeme mít prvkou zatáčku doleva. Pojďme lidi. Nenechme se zastrašit. Lodě, what the f, vážně mi sem hodíte. Jo, přesně to je ten boost, o kterém jsem mluvil. Máme tady čluny. Počkat, o, Ečko, jo, Ečkem se to mění. Fajn, tady ten drop. Bam, ten drop byl jako docela slušný, ten si myslím, že ten jsem si hodně užil lidi. Ojo, jen lidi, připadám si trošičku osamocenej. I když jsem si myslel, že ten jeden z těch týpků byl nějaký hacker nebo něco takového, protože byl strašně rychlej. Tak počkat, kde je mu teďka konec lidi, jo? Jo, já si myslím, že asi to docela, počkat, jeď. Tak teď není úplně vhodná chvíle na toto říkat, a chtěl jsem říct, že to docela skillíme, jakože, že se nám dobře daří, ale, no, asi to nebudu radši říkat, protože jinak to podělám úplně, tyhle ty bobří vlny, tyjo, to přidává tohle ta mapa, mám pocit taky, protože, v LA asi takovýhle vlny nebejvají, přece jenom, to vypadá jak skály, bože, to přece jenom tady v tom jet s nějakou plachetnicí, nějakou malou, nebo počkat, tady v tom je tady s tím člunem, to by byla jako docela sebevražda, musím říct, že ne, nechtěl bych tady jet, občas když skočíte přímo do té vlny, teď se nám to zatím nestalo, ale když skočíte přímo do té vlny, tak se potopit a v tu chvíli být schopnej ještě jet s tím borcem, teďka to bylo vlastně, já si to ani neuvědomu, jet s tím člunníkem vlastně dopředu a nepustit to ovládání, jo, to asi musí docela jakože vyžadovat nějaký ten skill. Oh shit, a máme tady cíl, a když na to koukám, tak jo,
mám pocit, že naše prvenství je tady ohromně ohrožený, takže lidi, šlápněte na to, budem první, yes. Jo, tak tohle je nejtěsnější finish, co jsem kdy viděl, a je to tam, dámy a pánové. Každopádně vám děkuji, že jste se dneska koukali, doufám, že se vám naše video líbilo, pokud ano, určitě se vám... Určitě neváhejte ohodnotit lajkem či odběrem, případně napsat do komentářů, jestli byste chtěli pokračování. Rozhodně nezapomeňte kouknout na Instagram a nahodit tam follow. Já se s vámi loučím, uvidíme se až v videu, zatím. Čau, čau.